Pákistán stále čelí následkům letošních extrémně silných monzunových dešťů a mimořádného tání ledovců. Povodně, které začaly v polovině června a do konce srpna zaplavily třetinu země, ještě neopadly. Může trvat další měsíce, než voda ustoupí. Živel zasáhl do života 33 milionů lidí. V pákistánské jižní provincii Sindh už neprší, ale voda ani neopadá. Město Sehwan se stalo útočištěm pro lidi z okolí, kteří ztratili domov. Přijíždějí po malých cestách. Hlavní dálnice podél toku Indu je nyní součástí jezera širokého až 100 kilometrů. We still are on our toes until and unless these floods, these waters, these hill torrents are finally passed. Úřady rozhodly části dálnice rozbořit. Má to urychlit odtok vod přes tuto pákistánskou D1 spojující jih země se severem. Pákistán vyprodukuje méně než procento světových emisí. Za globální oteplování platí nepřiměřenou cenu. 1400 lidí při povodních zahynulo. Voda odnesla miliony domů, úrodu, dobytek, živobytí. Pákistánská vláda škody vyčíslila na $30 miliard. Těžko říct, zda započítala ztráty těchto dělníků velkoměst. Nosiči zavazadel a provozovatelé stánků na dřív rušném nádraží v Hyderabadu o práci nezavadili už 2,5 týdne. Pákistánské železnice osobní přepravu kvůli zatopeným tratím zastavily. हमारा बच्चा आज भी सुबह रोटी और नाश्ता मांग रहा था, मैंने उसको यही बोला भी पानी का गिलास पी के तू सो जा, जब ट्रेनें चलेंगी जब तुम्हें रोटी देंगे. Povodně v zatopených oblastech vstoupily do další kruté fáze. Dny již nepřinášejí monzunový déšť, ale ani úlevu a přidávají se nové komplikace. Pondělní písečná bouře u Sehwanu zbourala stovky stanů. सरकार से हमारी मदद कीजिए, हम बहुत परेशान हैं। इस तरह बारिश कम चल रही है, ज़्यादा चलेगी, हम कहाँ जाएंगे? Pomoc od agentur OSN, od Spojených států i z nezasažených míst Pákistánu sice přichází, ale nedostane se ke všem. Velitel pákistánské armády se o tom přesvědčil na místě. ये जो दादू जो शहर है मुझे बताया गया तकरीबन 4.5 लाख इसकी आबादी है, लेकिन इस वक्त ये तकरीबन 1 मिलियन के करीब इसकी आबादी पहुंच. Lidé dál táboří na jakémkoliv vyvýšeném místě. Těm, kteří přišli o všechno, nezbývá nic jiného, než čekat. Milada Migrátová, Česká televize.